Zeptám se, odkud pramení vaše číslo 23? Náhoda. Jo, to je náhoda. Takže to nebude asi Michael Jordan. Bylo nejhodnější. Dobrý, takže týmové číslo 23 je číslo rumových pralinek. Takže pralinky, jste připravený? Jo. Takže jdem na to. Ty vole, počkej, zamotali se pro básky, počkej, co je to? Tady došlo k malému zpětnému záseku. Pozor, je to tam znova, tak jdem na to. Výborně, všechny firmové pralinky jsou na druhé překážce. Uvidíme, jak umí válet sudy. A máme první rybku v síti. Nedá se nic dělat. Pojď trej. Tak pojď na to. To je Ončo. Nádherný styl. No, v pohodě. Pivo bude určitě, na čas, sir.